Vito, seš připravený? Právě jsi mě probudil. Jestli neseženeme prachy pro Bruna, jsme v hajzlu. A kde teď sebereme celých 55 táců, co? Nevím, ale v posteli pod polštářem je určitě nenajdeš. Něco pro začátek mám. Kšeft pro Edio za pořádný prachy. Fakt? Za pár minut jsem u tebe. Oblíkni se, seber bouchačku a počkej na mě venku. Víc si řeknu v autě. Doufám, že to zase není jeden z tvých geniálních nápadů, Joe. Hej, na tohle nemám náladu. Promiň, nechtěl jsem na tebe vyštěknout, ještě furt napůl spím. A jo, jasně. Tak jdeš do toho, nebo ne? Jasně, proč ne? Za jak dlouho tady budeš? Volám z krámu s kvérama hned za rohem, za minutku jsem u tebe. Dobře, počkám za barákem. Tak za chvilku. Vzal tu káru. Eddie nám ji dal na tuhle fušku. Pěkná, co? Budeš řídit. Mě ze včerejška ještě vzučí v palici. Jedeme do Greenfieldu. Včera si zdal pořádně do nosu, a co? Taky jsem nemohl spát, ale nebylo to nic, co by nespravila Skocka. Jeď do Greenfieldu. Fajn, řekneš mi teda, o co jde? Jen tam zajedem, odděláme jednoho chlapa a ujedem. Bude to pohodička. Proč? Harry říkal, že je to laskavost pro rodinu z jiného města, neuzavřený účty. Dal mi tu hlavoválku s instrukcema, to musí být čistý a ještě dneska. A proč si to sakra ta druhá rodina neudělá sama? Harry říkal, že toho chlapa dlouho hledali. Mají strach, že pokud to někdo neudělá hned, tak ten chlap zase zmizí. Tady je jeho fotka. Co ten chlap udělal? Prej napráskal celou svou rodinu federálu. Tak to si zaslouží. Počkej moment. Pokud pomohl federálu, tak určitě hlídal. Co když ho hlídají? I kdyby jo, dostanem za to pár tisíc, takže se to riziko vyplatí. No, když to říkáš. Teď potřebujeme každý dolar, ne? Až tohle doděláme, rozdělíme se a půjdeme hledat další práci. Dobře. Prej mu máme něco vzkázat, než to uděláme. A sečti si. Jo, jasně. Hele, pokud uvidíš Eddieho, o včerejšku ani slovo. Poslední Číňan, kterýho jsme viděli, nám dones domů Kung Pao, jasný? Ty si myslíš, že jsem snad úplně blbej? Porota ještě nerozhodla, frajere. Hlavně ti nesmí nic uklouznout, to je všechno. Co mu máš říct? Jo. Tak jdem na to.
Ano? Pan Salieri posílá svý pozdrav. Kurde, zvědí asi 1,80 m, vysoký černé vlasy, průměrná postava. Hele, zdrhej, kurva, my jsme... Hlásím vraždu! Tady je to rozpracenou policejní podporu v Greenfieldu. Rozumím. Zatraceně! To byli federálové. Ten debil byl fakt pod ochranou. Tady je známý tím, že na to byl tak malý kutvej vynáca. Možná to nevěděl. To kut musíme zmizet. Hodně do Kingstonu, jo? Čeká na mě auto. A co peníze? Jo, málem jsem zapomněl. Eddie zaplatil předem, tady máš podíl. Hodně štěstí se zháněním peněz. Až budeš mít svoji půlku, zastav se u mě. Dobře, tak u tebe doma.
Nazdar. Vito! Díky, že jsi přišel. Věděl jsem, že s tebou můžu počítat. S čím? Frank organizuje posouzení s dalšíma šéfama a vzal si skoro všechny mý chlapy jako ochranku. Takže nemám nikoho, kdo by se mi postaral o tuhle práci. Dereku, ti chlapi furt nechtějí pracovat. Cože? Proč? Kvůli tomu flákačovi, který ho si vyhodil. Nazdar. Do prdele. Víte, ta další věc bude muset počkat. Můžeš nám nejdřív pomoct tímhle? A co se děje? Ale jeden flákač nepřišel do práce celý týden. Dělal, že je nemocný, debil. Tak jsem ho vyrazil. No ale jeho kámoši jsou nasraný a vyhrožujou stávkou. Stačí, abych se tam ukázal s pár chlapama, kteří vypadají dost ostře. To jim nežene strach a zapomenou na to. Hele, dám ti za to 1000, bereš? Tak jo, takovým penězům se nedá říct ne. Dobře, bude stačit, když budeš stát za mnou a tvářit se drsně, že jo, Steve? To se uvidí. Ti skurvenci jsou fakt úplně vypatlaný. Tohle není první případ, kdy jsou s nima problémy. Kolik jich tam je? 3, 4, 10. Jak to mám kurva vědět? Záleží na tom snad. Ne, jenže... Co s nima uděláme? No to záleží na tom, jak půjde to odborový vyjednávání. Hlavně mě nechte mluvit. Nepotřebuju, abyste otevřeli hubu a ukázali jim, jak jste blbí. Takže, v čem je problém, chlapi? Chceme, abyste vzal zpátky do práce velkýho Johna. Kdo bude a nebude pracovat, to tady rozhoduju já. A já řekl, že má padáka. Jen chceme, abyste ho vzal zpátky. Má rodinu a potřebuje práci. Už jsem se rozhodl. Já vám to říkal. Klid, Vinny. Chceme to vyřešit. Klid? Dobrým. Chceme na toho tlustýho zmrda každý den od rána do noci. A když se nám něco stane, vyjebe s náma jako s Johnem. Mladíku. Už o tom zasraným flákačovi nechci slyšet ani slovo. Komu říkáš flákač? Na toho chudáka spadla při práci bedna. Když dřel na tebe, zlomil si v obě ruce. To je jeho zasraný problém, ne můj. A teď vám radím zpátky do práce, než bude mít ruce polámaný i někdo další. Ty zatracená svině! Chlapi, fakt mě začínáte srát. Není potřeba přistupovat k násilí. Prosím, odložte to. Nestojíme o problémy. Mně to tak nepřipadá.